To je prosím klobouk kouzelníka Pokustona a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstáváme, Bobku, vstáváme, cvičíme. Ranní ptáče dál skáče, jenže já jsem ranní králík, Bobe. A nech těch ptákovin. A proč? Protože se na nás žene tropická bouře. Na nás nemine, už je tady, Bobku. To je horší, než když se v Třeboni protrhne hráz rybníka. Ale pamatuj si, cvičit se musí za každýho počasí. Makáme, Bobku, makáme. Deštník, to je nápad. Člověče, nezlob se, to je ta nejlepší hra pro dobré kamarády. Do špatného počasí. Tak se ukaž. 6. Kostky nelžou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A teď já. 7. Cože? Ty, Bobe, nefixluješ trošičku? Tebe, Bobku, přece nikdo neoblafne. To si piš, že ne? A zírej. 1. To je krásný číslo. A teď ty, Bobe. 9. Tak tohle si teď přehnal. Počkej dole. Bobku, kde jsi? Co tam děláš? Už běžím. Kam teď? Za dobrodružstvím, Bobku. Bobe, zbudili jsme dědouška. Já vám dám dědouška, uličníci. Kde mám mapu? Tady je klíč ke zlatému pokladu dávných Aztéků. Že vy ho taky hledáte. Zlato to ne, my jsme spíš na mrkev. Bob a Bobek. My hledáme cestu do Třeboně. To máme na cestě. Acapulco, Třeboň, Tramtárie. Tady to mám. Mine, pan profesor bude asi popleta. Klídek, pánové, vezmu vás sebou. Opravdu? Ale tohle je mapa Austrálie. Musíte mít oči na šťopkách, hoši. Aztékové byli hrozně mazaní, ale mě neoblafnou. Nesmíme ho pustit z očí, Bobku. No jo, nebo si ublíž, chudáček stará. Hoši, šlapeme vzhůru za pokladem. Teď se spustíme do propasti. Ale se mnou se nemusíte bát. Profesor je hlava, co? Spíš na hlavu. Vždyť jsme mohli jít klidně po mostě. Kam teď, pane profesore? Dole jsme byli, takže teď musíme zase nahoru. A my máme nápad. Systém trampolína, viď, Bobe? Jasně. Vystřelíme ho rovnou k pokladu. Už dost! Přestaňte! Díky, mládenci. A teď roztočíme buzolu. Přátelé, my se nacházíme přímo uprostřed zlatého města dávných Aztéků. Ano, a něco je tu napsaný. Pozor, vysoké napětí. Heuréka! V aztéčině to znamená hora plná zlata. Heuréka! Vidíte to? Zlato, zlato! No jo, Bobe, koukej na to. Bobe, ty nemáš jenom zlatý srdce, vždyť ty jsi celý ze zlata.
Kůzlata, všechno je tu ze zlata. Bobku, Archie dostal zlatou horečku. Musíme zmizet, nebo ji dostaneme taky. Kam zmizelo mé zlaté město? Jsem opět starý, chudý vědec. Sláva, Bobku, už to přešlo. Už jsme zase jako dřív, dva docela normální králíci. Z docela normálního létajícího klobouku. Nasedáme a honem pryč. Běda, ošálila mě věda. Člověče, nezlob se. Heuréka, zlatí pintíci dávných Aztéků. Člověče, raduj se, to je ta nejlepší hra pro dobré kamarády, když se ovšem nešvindluje, že? S Bohem, Archie. Dobrou noc, Bobku. Ahoj, profesore. Dobrou noc, Bobe.